Když jsme se rozhodovali, jakou geometrii zvolit do nově budovaného servisu, tak jsme se rozhodli pro bezkontaktní geometrii Hunter, a to proto, že to je špička ve svém oboru. Velkou výhodou této technologie oproti předcházející verzi je to, že se nemusí nasazovat měřící terče na kola, což výrazným způsobem celý proces urychluje. Dneska touto technologií měříme všechna vozidla, která přijímáme do servisu.